Pražské studio Krut Art stanulo před úkolem vytvořit audiovizuální projekce, jejichž obsahem by byly osudy několika osobností, které jsou úzce spojeny s historií jezuitské koleje v Kutné Hoře. Tento projekt byl podpořen Státním fondem kultury a více o tom všem pohovoří Filip Veselý ze studia Krut Art. Je to vlastně součást expozice Tvář baroka, která se týká významných osobností barokních dějin Galerie Středočeského kraje v Kutné Hoře, tohoto vlastně barokního domu. A spočívá v podstatě ve čtyřech obrazovkách, které jsou instalované ve čtyřech nikách na severním schodišti této budovy. A každá reprezentuje příběh někoho významného, kdo tady žil, studoval, nebo to celý třeba i postavil. Takže jsme si vybrali čtyři významné osobnosti, do jejich života jsme se tady spolu s týmem Gasku a historickými experty zanořili a přetvořili jsme vlastně nějaký celkový objem, celkový obraz jejich života do těchto čtyřech videí, které jsou instalovány v těchto nikách. Za mě je to moc hezká symbioza toho, že jsme v galerii moderního umění, která je zároveň ale barokní budovou. A myslím si, že jsme si všichni tu práci hrozně užili a doufám, že se přijdete taky podívat na to, jak se nám to povedlo.